Krásný den, tady je Edita Berková, zakladatelka programu Strollering a tímto zdravím všechny lektorky a další báječné akční maminky a tatínky. Jsem si vědoma toho, že jsem se delší dobu neozvala, protože jsem se soustředila na všechny úžasné změny, které jsou u nás, u značky Strollering právě v plném procesu. Já z nich mám opravdu nepopsatelnou radost. Takže první taková veliká změna nebo novinka je, že 11.11. proběhlo setkání našeho týmu, který byl konečně pojmenován na koordinační tým. A proč koordinační? Protože pro nás to znamená, že jsme navzájem v souladu a efektivně spolu spolupracujeme. A společně se všemi strolleringovými lektorkami maximálně podporujeme maminky a tatínky k prožití mateřské dovolené aktivně a s úsměvem. Tak, do tohoto koordinačního týmu jsme nově přivítali Lucii Mistoler, a to jako vlastníka projektu PR a granty, a poté moji milovanou maminku, doktorku Elišku Berkovou, jako externí konzultantku, trenérku a koučku. Díky Luce Mistoler a naší skvělé účetní Janí Matouškové jsme podali náš úplně první grant. Držte palce, budeme to vědět na konci dubna 2016 a pokud to vyjde, budeme slavit a samozřejmě vás budeme informovat. Díky veliké části z vás jsme si užili akci Miluju a maluju Strollering, kterou pro značku Strollering vymyslela lektorka Kristý Strakošová jako aktivní matka CZ. Dostala jsem za tuto akci mraky nádherných fotek. Vy jste malovali Strollering na chodníky a ulice a já slibuju, že tyto fotky zpracuju a pochlubíme se tak celému světu. Akce se bude určitě pravidelně opakovat a další je v plánu na jaře, aby ten náš strolleringový rok nabral pořádné obrátky. Pevně doufám, že vám také přišel info e-mail od šéfa našeho e-shopu Janí Čermákové o mega výprodeji posledních kousků předešlých kolekcí. Pokud vám tento e-mail náhodou nedošel, tak neváhejte a mrkněte se na stránky strollering-e-shop.cz, protože ty ceny už níže nesrazíme, tak neváhejte a udějte si na Vánoce radost. Další taková novinka, nebo o čem bych vás ráda informovala, je, že příprava na pátý ročník celorepublikových závodů je v úplně plném proudu. Téměř denně jsou Kristý Urbanová s Peťou Hauptovou společně na drátě a plánují, ladí, zařizují vše tak, aby jsme si my všichni náš polokulatý ročník užili na maximum. Pokud ještě náhodou váháte, zda se do organizace závodu také zapojit, tak s váháním prostě zkrátka skoncujte a pojďte do toho s námi, jako nebudete litovat. Již zmíněná šéfka závodu Kristý Urbanová má pro vás všechno připravené tak, že se budete mít jako v peřince. Denně mi vyráží dech, jak se o to všechno nádherně stará. Takže organizovat závody i u vás pro vás bude znamenat jedinečnou možnost naprosto originálního marketingu. Tak. A také doufám, že jste zaznamenali, že v neděli 10.4.2016 se nebudou tyto závody startovat pouze na více než 40 místech po celé naší republice, ale pozor, nově i v Polsku. Takže ano, plní se nám další sen a to, že blížící se pátý ročník bude mezinárodní. Akční polské maminky společně se 40 dalšími maminkami v tomto roce naprosto profesionálně vyškolila naše lektorka a wellness koučka Haní Hřímanová, nově Střelečková. Haní, gratulujeme. Takže zdravíme Polsko a báječný Boogie Gym a na společné závody kočárků ve sportovní chůzi se už nemůžeme dočkat. Pod tímto audiem najdete kromě jiného i naší vánoční stránku plnou slev. Slevy a nejrůznější akce a soutěže najdete i v novém čísle našeho e-časopisu Battle, který pozor, má nové logo. Ano, ano, Ježíšek nadělil naší vzorné šéfredaktorce Evě Labuťové nové logo, protože Eva pro e-časopis Battle nejenže zařídila vlastní web, ale už opravdu 2 roky. Každý měsíc, bez vynechání,
Ve smluvené datu Batul pravidelně vychází. Další číslo vyjde 1. teda pardon, 5.1.2016 a bude v pořadí již 620. Tak, Batul je stále zdarma a odebírá jej bezmála 3000 rodičů a je vždy nabitý nakopávajícími články, cviky, akcemi a spoustou bezva dalších informací. Blížíme se do závěru a já se musím pochlubit, že Strollering prošel testováním. Byly to trošku nervy, protože testování nikdy není vlastně na začátku asi příjemné, ale víte co? V testování jsme uspěli úplně na jedničku a získali jsme krásný certifikát. Takže všem lektorkám, které testováním prošly, já smekám klobouk a tetelím se blahem. Tak a pozor, pozor, stáváme se čím dál tím více akčními. To znamená, že Strollering lektorka Kačka Šíchová přišla s báječným nápadem ozdobit stromeček a to nejlépe i nějakou tou Strollering ozdobkou. Tak jsem nelenila a požádala mé první maminky, které mi kdy na Strollering začaly chodit a které nyní vystupují pod značkou Pušenkín, aby mi ozdobky rovnou vyrobily, přikládám foto, a já vás tak mohla namotivovat. Takže prosím, otevřete si své diáře a pište si, že v týdnu od 14. do 18.12.2015 budeme zdobit. Akce je samozřejmě dobrovolná, ano. A vyberte si jakýkoliv stromeček venku, vevnitř. Samozřejmě tak, abychom nikoho nenaštvali. To znamená, že po značku Strollering rozhodně nepolezeme na cizí zahrady. Ni. Kreativitu ve výrobě ozdůbek nechávám samozřejmě na vás a jediné, co mohu s jistotou už teď říci, že se už nemůžu jako dočkat, protože mi je jasné, že mi opět svými výtvory vyrazíte dech. Tak a pokud si chcete radost znásobit, tak se na společné zdobení přizvěte kamarádky s dětmi nebo se rovnou domluvte se svou lektorkou a pozvěte si pro takto krásnou skupinu profi fotografa, který vám zdobení krásně spečetí a vzniknou tak báječné vánoční fotky. A pokud do hromadného zdobení půjdete s námi, tak rozhodně opět fotky pošlete, protože my z toho zase uděláme nějakou krásnou slideshow. Tak teď si tak přemýšlím, že ještě jediné, co bych tady doplnila, je dobré si na to zdobení třeba vzít svařáček do termosky a tak. No. V neposlední řadě bych opravdu ze srdce ráda poděkovala všem našim partnerům a hlavně vám, všem akčním maminkám a tatínkům, protože bez vás by Strollering zkrátka nebyl čím je. Za celý Strollering vám opravdu moc děkuji za všechny nádherné e-maily, které nám posíláte. A my je pečlivě ukládáme do tabulky vděčnosti. A já když mám někdy splín, tak si do této tabulky vlezu a je mi hnedle lépe. Tak. A to je za mě vše, snad jsem na nic nezapomněla. Mně osobně zítra 2.12. čeká veliký Strolleringový den, ale to vám prozradím až zase příště. Mějte se nádherně a užijte si ten předvánoční čas, jak jen to jde.